na takovým vysekaným úseku. Někde na cestiče, tady mám krásný čistý signál, 17-18. Takhle těsně pod povrchem, 2-3 cm. A máme tady konskou faleru. Tak, zatím nějaký nálezy mám, ale nic moc. Vystřelenou kuli. No tak, hele, aspoň něco. Začátek je dobrý zase. Na nějaký cestě. Tak, hele, uvidíme, jak to bude vypadat dál. Jako další na té cestě tady máme krásný mincovní signál. Sedmnáct, osmnáct, takže dvojhaler nebo všechno kolem. Tak já jenom doufám, že to nebude brokovka. Já mám stejný signál nebo patrona. A mám taky úplně stejný signálek. To bude, až to bude. Tak na to podíváme. Jestli jsme to vykopli, jestli to máme venku. Máme, ale je to tu měkoučký. Takže se podíváme dovnitř. Dohledávačkou. Asi tam něco cítí. No. Byli o pár centimetrů vedle. Co tam bude, co tam vyškrábem. Takže je to brokovka, jak jsem říkal, ale nevadí, jdeme dál. Jako další tady mám s krásným jídečkem 17, teď jsme si to tady potvrdili. Tady mám krásný armádní knoflík československý armády. Je to i s kouškem, takže to je dobrý, že není ulomený. Takže dobrý. Stále se něco nachází. Tady tak hezky svítí sluníčko a takový krásný signál. Tady takhle na nějaký cestě. To je tak čistý signál. Mincovní. 26, 27, tak to jsem se dali, co to bude, co to bude. Buď je to něco většího, ale to bude takový Kreutzer 1851. Jo, ale tak tady je betonek. Tadyhle. Něco. A není to hluboko. Takže se na to společně takhle podíváme. Takhle to vyvalíme. Co to bude, až to bude. Umrkneme se, jak jsme na tom. Situace se nemění. Na bojišti, což je v pořádku. To je dobře, že to nemění. Tak pojď. A kde si bzuknul něco? Vezmeme si nástroje a nářadí. A lehce tam opízláme kolem. Jsme to nezměnili, kde to bylo tady. Tam takhle jako
nadloubnem, ukud možno z dálky. Co na to zvědavejte? Jo, tady je ten kořen. Co to bude? No, tak. Mince bývají vždycky u kořenů, to je jasný. Ještě uděláme. Jsem na tom. Hele. Je tam nějaká mince, tak je tam leží. Jo. Takže krojcer to nebude. To bude něco českýho. No, tak vidím zatím nic. Trošku to očistím a zase se přihlásím. Já jsem to trošku teda nějak dal dohromady, v každém případě to krojcer je. Je tam vidět kreuzer. Tady není přečtení, to se musí očistit, ale je hrozně zdevastovaný, ale je tam kreuzer a zkusím tam vyčistit ten rok. Jako další nález s krásnou šestnáctkou, tady máme ve 2 cm takovouhle kačku, je teda docela zničená, je tamhle v kleci, rok tam nevidím, ale možná vy ho vidíte, ale aspoň něco. Takže jdeme dál a uvidíme, co ještě najdeme. Jako další nález, tady v takovém bukovém lese. S jídečkem 17-18. Tak tady máme nějaký odznáček. Něco z myslivostí. Nevím, co to je. Máme na druhou stranu. Je tam taková příchytka, takový drátek. Něco myslivosti tam je napsáno. Něco červený. Něco myslivosti. Nevím, já to nepřeštu, musím to víc očistit. No, tak docela zajímavý, jsem ještě nenašel. Jako další tady mám na takovýhle cestičce, těsně pod povrchem. Deset jedenáct, jenom jsem to také podloup. Vlastně povrchovka, takhle. Takhle je to tady vidět, jak je tu přilepená. A už takhle z dálky vidíte, že to je 20 halíře snopama. Takže 20 halíře snopama. Tamhle jsem našel ten 20 halíř, tak říkám, jdu takhle po té cestičce dál a tady je takový velikánský dub. Takový ohromnej. Říkám, tadyhle něco... Vysoký signál, 25 až 27, říkám, to bude nějaký bordel, to nemůže být možný, tady u cesty většinou tady bývají nějaký plechovky. Tak jsem to takhle kopnul a těsně, víte, že to není moc kopnutý, rovnou na mě vypadla. Tady to je vlastně střela. To je do amerického kulometu M2, to je. Takže když někde odstřelovali, stříleli z letadel z kulometu Američani, tak stříleli těma nábojema. Už jich mám doma několik. Jako další nález máme s krásným IDčkem 22-23, takovýhle krásný padesátník,
je teda špinavý hrozně. Z ruky to bude muset očistit až doma, ale je z lesa, mohl by být dobrý, takže teď se to nepozná. No tak to je jedno, uvidíme, očistíme. Tak jsem si přešel na louku, sice už je vysoká, ale tadyhle teďkon v louce 25 cm jsem narazil s jídečkem 24 a jídle jsem to trošku tadyhle vzal na hlavě, jednoznačně je tam Franz Josef, vypadá to na pamětní medaili. Ještě se podíváme, to trošku očistíme a podíváme se na ně ještě zblízka. Tak jsem to trošku očistil, moc mě teda mrzí, že jsem ho tadyhle vzal nahoru, aspoň to vypadá, že má nějakou čelenku. Tak nějak. A jinak je to výroční pamětní medaile k 50 letům vlády z roku 1998. Jestli se nepletu, takže tu ještě nemám, takže se na ní můžeme podívat, ale ani mi nevadí, že jsem jí trošku tadyhle štrejchnul zrovna na hlavě, jak má tu lisinu. Takže takhle vypadá medaile. Medaile k výročí vlády Františka Josefa I. Takže tady jsme našli tu medaili a tady o nějakých 5 metrů dál se signálem 14 tady máme dvojkábly, dvojkorunu, myslím si někam, nevím jestli prostínu. Jo, tak je socialistická, rok nevidím, musím to trošku očistit, ještě se na to mrknem. Takže když se na to podíváme, je tam rok 1975. Takhle to vypadá z přední strany, tak je to dobrý, tak doufám, že louka bude dávat dál. Jako další nález s jídečkem 2021 tady máme jeden krejcar. Vypadá to, že to je 1850. Ne, 1861 to vypadá. Ale je to taková mrtvolka spíš. Uvidíme, no, snad se z toho něco vykřeše. Uvidíme, není to úplně nejhorší. Jako další nález s krásným čistým jídečkem 27 tady máme jeden krejcár 1851. Taková polomrtvolka, ale zaplať pánbu za ní. Takže jeden krejcár. Zvědavej, co nás tu ještě čeká. A ne, mine. Uvidíme. Jako další nález. Tady máme hezky takhle 5 cm pod povrchem.
krásným IDčkem 2526. Trošku jsem to už očistil, že to bylo černý. A vypadá to, že to je půl krejcár. Půl krejcár. A tady je ten maďarský znak, ale tohle to si očistím až doma. Ono to stejně víc nepůjde. Takže dobrý, jdeme dál a se těším na další nálezy teda.